Dnešní zápas rozhodl jednoznačně úvod, bych řekl, první třetiny, první 10 minut zápasu, nebo nevím přesně ten čas, kdy jsme prohrávali 3-0, bohužel jsme prostě ten úvod nezvládli. Potom během zápasu jsme měli některé pasáže velice dobré, když si myslím, že jsme Třinec dost přehrávali, ale ztroskotalo to na našem zakončení, kdy jsme prostě i v jasných šancích nebyli schopni vůbec trefit branku. A potom jako je to těžké. Měli jsme velice dobrý vstup do třetí třetiny, kdy jsme snížili na 4-2 a zase tam byla pasáž, kdy jsme mohli dát další gól, dostat se na kontakt. Bohužel jsme ztroskotali jenom zakončení a soupeř byl v té fázi, bych řekl, velice produktivní. Z toho, co jsme mu dovolili, tak ty góly vstřelil a to zápas rozhodlo. No. Tak myslím, že nám utekl vstup do utkání. Sice ten výkon měl vzestupnou tendenci v průběhu těch třetin a tu hru, kterou jsme chtěli hrát, jsme hráli vlastně až v té třetí třetině, takže kdybychom tak hráli celý zápas, mohlo to dopadnout jinak a asi rozhodla produktivita v tom, že my jsme měli poměrně dost střel, ale většina šla prostě mimo, nad čemž musíme zapracovat.